Bohužel se soupeř dostal do vedení, což je vždycky problém s tímhle tím manšaftem. Jak se dostane do vedení, tak velmi dobře brání a my jsme ještě vyrovnali, ale bohužel pak jsme udělali chybu po goli v útočném pásmu a soupeř nás za to potrestal. Víc tomu těžko něco dodat. Nevím, čím to bylo z přemíry snahy. Byly tam zbytečné fauly, my jsme nemuseli ani faulovat, prostě jsme tam do toho vletěli a říkám, bylo to zbytečné, byly to chyby, musíme se z toho poučit, protože mít 7 vyloučených nebo 8, to prostě je špatné.